Takže máme tu haul věcí z Young LA a začneme šortkama. Láskou můžeme hodit první šortky. Takže první černý šortky. Právě se mi na tom líbí, že tyhle ty detaily mají vlastně takhle našitý. Tak to vypadá i zezadu. Takže jako další tady máme tyto šedivé šortky. Mají tady takovýhle úhledný nápis a takhle vypadají zezadu. Mají tam kapsu takhle. A přesuneme se na další šortky, které jsou v kolaboraci s Attack on Titan. Už mám takový tepláky a jsou mega pěkný, takže uvidíme, jak se jim povedly šortky. Jsou opět z takového tradičního materiálu, jsou příjemný. Výhodou na těch šortkách je ta, že oni jsou vlastně oboustranný, takže oni když se otočí, tak z druhé strany jsou akorát černý. Takže vlastně, když je potom máte takhle z druhé strany, tak jsou mega dobrý, protože tady mají takhle 3D nápis Attack on Titan, ale i tak za 600 korun mi přijde jako 2 šortky mega dobrý deal. To bylo jak jako další jsem si koupil tohle triko, který má modře-zelenou barvu a je to vlastně inspirovaný Batmanem, takže se jmenuje, myslím, že Dark Knight. Tady má takhle srolaný spodek rukávu a vlastně i toho trika. Takhle vypadá zezadu. Dobrá, ještě, že tak dobře chytám. Takže jako další tady máme toto žebrované tílko, černé, hnědá a tmavě zelená. Takhle vypadá ještě zezadu. Takže jako poslední kousek tady máme Superhero Compression T-shirt, že je zakončený tady na takovou protiskluzovou gumu. Takže když cvičíte, tak vám tričko nikam neklouže. Je pohodlný, je úplně přilnavý, takže vlastně máte zpevněný svaly. Už jako takhle v tom mám mega dobrou pumpu. Jako, když jsem nebyl cvičit, vlastně teď jsem měl žebírka akorát. Takže za mě mega dobrý koupě a to by bylo k tomuhle videu úplně všechno.